já jsem byl Ray a vítejte u mého tutorialu, jak postavit vlastně kolejnici, která je na 2 páčky a vede, můžete si tam vybrat 4 cesty. Takže co budete potřebovat? Redstone, repeater, stone, tyhle ty hnusné koleje, pak tyhle ty, pak tohleto, no, to je redstone, tady samozřejmě a tohleto. A ovšem jsem zapomněl na čudliky. Ptáte se, pokud je tohle texture pack, tak to je můj texture pack. Teprve ho zkouším, teprve začínám. Tamhle můžete vidět už je z železnice, tamhle je jako diamant, zlato, no a takový kraviny. Takže ak začneme. Bude to taková, nevím jak to nazvat teďkon. No prostě dráha, no ježiši, prší, dáme ráno. Musíte tam mít místo vlastně, vám to ukážu, no takhle třeba. Pak bude rozdvojka ještě tady. Já chci, aby to bylo souměrný. Tak. Tady bude třeba něco. A tady ještě větší něco. Tak. Omlouvám, tady zlikviduje jenom sníh. Tak. Samozřejmě tady puntík. Tak. A můžete začít podkopávat. Já tady dám offscreen. Já vám tady ukážu, jak jako myslím, že byste to měli podkopat. Jakoby, aby to bylo pod kolejema celýma. Takže já tady udělám offscreen tak zatím. Za chvilku se uvidíme. No tak ahoj, jsme tu zpátky, jak můžete vidět, podkopal jsem koleje. Takže teď je takový nejdůležitější část. Si před každou tedy tu jakoby tady rozdvojku, ne úplně pod to, ale jedno za to a dát tam takhle. Pod každou to takhle udělat. A musí to být na kameni, jo, kdyby to bylo jako kdyby to bylo takhle, tak by to bylo špatně, pokud by se to nedotýkalo toho kamene. Teda myslím, jako já jsem to ještě nezkoušel, protože myslím, že by to bylo blbě. Pak samozřejmě ještě tady. Tak jo, ne. Tam se vlastně, když se na to budete dívat, ježiši. Takže teď to jde na tuhle stranu. Pokud to uděláte dobře a dáte to na ten kámen, tak by to mělo být na druhou. Ano, je to dobře. Takže teď si uděláte jakoby, no, takovou věž. No, věž. To se nedá říct, že by to byla věž. I když Minecraft je čarovné místo. Páčky. No to bude ještě věcí, proto se budu chodit, to se nebojte. Tady funguje. Jo, jenom jsem chtěl něco říct pro některý, kteří to nevědí. Když je vlastně tenhle deaktivovaný, tak to slouží jako brzda. Což mi připomíná, že nemám vozejček, ale ten si uděláme až na konci úplně. Takže teď všichni odzadu takhle natáhneme, dalo by se říct. Vememe to spodem, můžete samozřejmě horem, ale
Já už to budu skrývat, abyste věděli, že to jde ukrýt. Aby tam zase nebyly komentáře typu ono to nejde skrýt. A takový. Takový komentáře vážně miluju. No. Tak. Teď z prvního povedete teda takhle signál. Nahoru. Páčka musí být v prostředku. Tak a teď z tohodle pojedete. Teď kopet je. To se omlouvám. Tak. Jo. Takže takhle teď vezmete tento redstone a jedete. Takhle potáhnete pod tím, tyhle dva se nesmí vepředu dotknout. No teď si vezmete repeater. Vlastně ten první se nesmí dotknout těchto dvou. Jinak by to nefungovalo. Tak. Jejda. Jenom to jsem zapíchnu, jestli signál funguje. Funguje. Jo. Ale signál funguje. Že ho můžeme zase vypnout. Fuj, mě nějak špatně. Bleh. A jo, se někdy stane. Co s tím člověk nadělá? Nic, vůbec nic. Teď sem dáme další páčku. A ten prostřední je, předpokládám, tady. Ano, dobré to. Takže povedeme zase v zemi. Tak, ať vyskočím, no. Když by to asi pomalu mohli střihat. Aha. A jdeme víc redstone. Tak. Já to řeknu takhle. Já myslím, že je to teda můj nápad, protože jsem to ještě nikde neviděl. Vymyslel jsem to já kompletně všechno. Je možný, že někdo už tohleto zná. Nevím, protože já jsem nikoho neviděl. Samozřejmě nejsem jediný, kdo něco může vymyslet. Tak já myslím, že by to mohlo. Já si dám takhle ráno. A teď celkově zaradíme. Ono je to lepší, když je to v místnosti, že to vlastně skováte za zeď. Chápete, že tady vlastně bude taková místnost, ale zatím to bude. No, pod ty koleje to jde skovat krásně. Teď jenom jestli tam došáhne signál. Nalevo. Jestli jste si nevšimli, tam ta se změnila. Tak. Ne, teď tam nedošáhnu, no super. No tohle prostě celý zaděláte. Já dám takhle asi off screen. Takže zatím. Ano, jsem tu. Jak vidíte, zazdil jsem to. Vzal jsem si jiný texture pack, protože nejspíš mi z toho mého bylo blbě. A teď se jde na takovou dolezování detailů. Od každého toho
výhonku dáte takhle to, aby to bylo hezký nebo rychlý, tak si to takhle uděláte. Jo, jestli někdo z vás nechápe ten princip, jako že je to krátký, tak nebojte se, pak se to tady může vyvízt a udělat cesty. A samozřejmě pak jde i dál dělat nový křižovatky. Ale takhle, řeknu vám, že dokázal bych to, ale že bych na to natáčel tutoriál, to se mi jako opravdu nechci, za to se omlouvám, to by byl 3partový díl, protože já nevím, tohle samo o sobě bude dlouhý. Teda myslím. Takže já bych se do toho nějak vyloženě nehrnul. No, takhle to máme. Tak. Vadí, nevadí. Takhle. Vezmeme naše slavný cedule 4 a jdeme popisovat město. Praha, Brno, Liberec, Karlovy Vary, Karlovy Vary. Tak, si vezmeme další 4 a na páčku. Tedy to by nám mělo tuhle první. Takže když je to dole, tak je to v Liberci a Karlovy Vary. Takže napíšeme tady Liberec a Kalamarovy Vary. A nahoře tím pádem nesněž, bude Brno, Praha. A hned vám řeknu, proč to dělám. Praha. A když je to nahoře, Liberec a Praha. Takže se napíšete Liberec, Praha. Liberec, Praha. A kdo přemýšlí, tak napíše Karlovy Vary. Ježiši, zase mě někdo otravuje na telefonu. Karlovy Vary. A doufám, že to bylo Brno. Tak. Samozřejmě, že jsem zapomněl přidělat moje krásné čudliky. Tak. Si mám věc, mě se strašně blbě. No, super. Vymazal jsem i to, co jsem nechtěl. Takže si to zase vemu. Jo? Ježiši, ale já už jsem to přece popsal. No. Takže já chtěl vozeček vlastně jenom. Teď vám vysvětlím ten styl. Tady to, takže první si vyberete, jestli chcete do Brny, do Brno nebo do Prahy, nebo jestli do Liberce nebo do Karlových Varů. Pokud chcete do Liberce, tak si to dáte dolů, protože je tady Liberec a Karlovy Vary. A pokud chcete do Karlových Varů, tak si to dáte dolů, ale my chceme do Liberce, takže si to dáme do Liberce nahoru.
Jelikož jsme tady vybírali Liberec a Karlovy Vary, takže pojedeme do Liberce, protože Prahu tady v tomhle výběru nemáme. Kdyby jsme to dali sem, tak jedeme do Prahy, protože jsme vybrali Praha Brno a tady není Brno, tady je Praha. Ale my chceme do Liberce. Takže si to nasedneme, zmáčkneme. Kam nás to doveze? Liberec. Vidíte? A když to zmáčkneme, doveze nás to zase zpátky. Takže teď, když budeme chtít do Brna, tak tady dáme Praha Brno a vybereme si, jestli chceme Prahu nebo Brno. My chceme Brno, takže dáme páčku dolů. Tak. Ano, a Brno. Takže já se s vám asi pro tenhle díl loučím. Doufám, že jste si z toho něco vzali. A byl bych rád, kdybyste mi vlastně napsali, kdyby se našel někdo, kdo má stejný návod jako já, ovšem který ho tam dal dřív, abych věděl, jestli je to můj nápad nebo ne. Myslím celkově konstrukci. Takže děkuju a čau.